look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away. Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away. Look how my mind plays. Voráček posílá přes bránu, Rakounek na pal, gól! Následovalo to naražení na mantinel a první americká přesilovka, tam má velké problémy Greg Forward. A těžko se mu stává, on tam nechal, myslím, tu levou nohu a ten zákrok, to dohrání na tom mantinelu od Straky. Bylo tvrdé, ale myslím, že hlavně nešťastné pro amerického hráče. Teď uvidíme, jak mu tam zůstala noha, no prolomilo se mu koleno, zdálo se, že možná trochu natažené vazy, teď to možná uvidíme líp. Ano, ta noha se tam zablokovala a přišel náraz kolenem do toho hrazení. Podle mě asi to bude ten hlavní. Dokonce bylo i na hlavní rozhodčí vidět, že trochu zaváhal. No, a až teprve, když se Forward nezvedal z ledu, tak se styčila jeho pravice. Proto mně se zdálo, že to nebyl úplně faul. On ho dohrál, on měl kotouč na holi, nahazoval, ale Forward těžko stává, nemůže se zvednout. No. Tak teď diváci bučí právem, protože tohle rozhodně není zákrok na vyloučení na 5 minutku do konce utkání. Já bych pochyboval o 2 minutách, protože Forward si na to najel hodně špatně a tady to je pro nás, řekněme, hodně tvrdý trest. Tak Petr Straka teď absolvuje tu cestu, která je v Edmontonské hale. Vymyšlená tak, že hráči vlastně procházejí také prostorem pro diváky, tak aby fanoušci mohli zafandit svým hvězdám. No, vidíte, Forward už je na střídačce, už je i na nohách a Petr Straka v kabině teď si myslí, že tedy rozhodčí podlehli tomu, že Forward se dlouho nezvedal. Jak říkáš, já jsem v první chvíli byl taky přesvědčen o tom, že to je naprosto čisté dohrání. Teď to uvidíme, Forward má kotouč, ale nevím, nenadskočil Straka, se do ní opřel prostě ramenem, Forward se špatně pootočil, on se chtěl krýt a z toho vznikl tento faul, který podle mého názoru faulem nebyl. Takže hned na začátku dlouhá americká přesilovka, to je hodně nebezpečné, nádherný zákrok, teď předvedl Petr Mrázek proti Cukrovi. Že by opět one man show, tak jako proti Kanadě, kdy Mrázek měl neuvěřitelné zákroky, kterých mu pomáhala obrana. Teď ale další velký problém, nerozběhla se časomíra. Myslel jsem si původně, že neběží jenom časomíra v televizní grafice, ale těch 17.39, tedy čas, ve kterém byl vyloučen Straka, stále zůstává na hodinách. Takže teď bude zapotřebí seřídit čas, protože rozhodně se hrálo. A hrálo se docela dlouho, tak Forward nakonec také vyzývky trobát stadionu. 15-letý student Univerzity Severní Dakoty, draftovaný předloni do Los Angeles Kings. Jeden z nejtalentovanějších hráčů tohohle ročníku. Také Gimbles ztrácí jednoho ze svých důležitých mužů. A v tu chvíli už má jenom 6 obránců, protože Forward nemůže nastoupit, tak se bude muset ten sedmý bek posunout na jeho místo. Pro nás by to mohla být dobrá zpráva, i když jsme přišli do Straku, tak stále máme 4 útočníky napsané v sestavě. To znamená, že stále můžeme hrát na kompletní 4 útoky a 7 obránců. Tak, Olik, rozhodčí. Uberou z časovní vzim. Je vidět, že tahle časomíra zažila slavné doby Edmontonu Oilers a myslím si, že na ní možná ubíhaly i poslední sekundy těch vítězných zápasů ve Stanleyově poháru, kdy edmontonská éra vládla celé NHL. A vidíte statistiky využitých časovek Američanů 50%, ale to je vždycky všechno zkreslené tím, že přece jenom v téhle skupině jsou slabí Dánové. A proti ním si týmy zlepšují. Stávající Američany. Pavel. Arnold. Ale bohužel přeci jenom se dokázali Američané prosadit. TJ Tynan si sjel na přihrávku do českého brankoviště a
Spojené státy americké využívají přesilovku, vedou 1-0 a stále ještě z té přesilovky víc než 2 minuty zbývají a budou se hrát, protože přesilovka pětiminutová nekončí střeleným gólem. Oni dobře založili celou tu akci, dostali se na 8 hřiště, tady to vidíme, přihrávka jde na křídlo pak zpátky a naši nestačili dobrusit. Jiří Říhal se koukal po hře, otočil se na druhou stranu místo, aby se věnoval. Nevím, který z hráčů Spojených států to byl a věnoval jemu, tak koukal Tainer, koukal na kotouč a už se nestačil k němu vrátit a on úplně do odkryté brány, naprosto do prázdné brány, Mrázek neměl šanci s tím cokoliv udělat. Mrázek i na dvakrát, na třikrát a na čtyřikrát proti Coilovi a dorážícím Američanům. Teď i Říha výborně zareagoval, položil celé své tělo k té tyči a dokázal zabránit to je poslední urážce. Bylo hodně šikovné od Klendeninga a ještě otočka a znovu Mrázek, i když chvilku nevěděl, kde má kotouč, tak teď další velká chvíle českého brankaře a Petr Mrázek je opravdu jistotou. A u nás stálo trochu štěstí, ta střela bez přípravy se nepovedla, to byl pro nás šťastný moment. No, Petr Mrázek v akci a tentokrát už jeho spoluhráči nepustili Američany k dorážce, navíc mohou jít dopředu a trochu si zachytali Campbell, i když to nebylo nic složitého. Celník. A teď je to 2-1, Říha tam přišel na pomoc, ale je to! No tak! Tomu se říká zakončení ze zoufalství. Tomáš Filipi tak dlouho chtěl přihrát, až navezl puk do brankaře a ten mu ho vrátil zpátky na hokejku, tak ho Filipi dal do branky. Ano, všichni se podívali na Jiřího Říhu, jestli ten kotouč dostal a Filipi zůstal u toho levého nebo pravého betonu úplně sám. Tady vidíme tu situaci úplně v začátku špatný, odhadl jeden z amerických hráčů obranu. Teď vidíme Filipi, který poslal jen takový kotouč do betonu, protože chtěl nahrávat na Jiřího Říhu, to se nepovedlo. Tak do toho prostě praštil, protože ten puk stál přímo proti němu. Teď uvidíme, jak ten kotouč, ano, ještě americký brankář zvedl beton. Campbell nadzvedl ten beton, protože nevěděl, kde má kotouč, chtěl se podívat, tím nadzvedl nohu. Filipi to dobře viděl a hned to také využil. Výtečně, že Campbell teď svojí chybou nabídl Filipovu vyrovnání a zatím tedy český tým z minima vytěžil maximum, protože třetí střela byla zároveň střelou gólu, vlastně čtvrtá, když budeme to nahrnutí puku na Campbella brát jako střelu. Ten kotouč, aby se hrálo. Hrál ostře atakovaný a to bude znovu trest pro českého hráče. Ježišmarja, co to tam ukazuje? Tam nic nemá a snaží se přesvědčit rozhodčího, že tam krvácí, aby trest byl 2+2, uvidíme na ten zákrok, hokejka mu vletla, ano. Hokejka vysoko, tady to bylo jasné. Tady je to naprosto zřetelné, že Závorský na trestné lavici po právu. Ta hůlbu vletla do obliče, což je zakázané, naprosto zřejmé. A viditelné rozhodčí byl tak, že to dobře viděl, ale pak jste tam viděli, jak se snažil přesvědčit hlavního rozhodčího, že to je na 4 minuty. Taky to je na 4 minuty. Tak a teď se podíváme na to, že si no, je tam na bradě. Tržná rána. V tuhle chvíli naprosto správně posoudil rozhodčí 2+2. Hledek čeká na čerstvé spoluhráče. Tainen. Mariel, který už naskočil do hry a Arnold doráží kotouč, který Mrázek srazil jenom před amerického hráče. Bohužel Američané využívají druhou přesilovku v utkání a zásluhou byla Arnolda. Vedou 2-1. No, ta naše obrana zareagovala velice pomalu. Ten kotouč se přesouval z jedné strany na druhou a naše obrana se trochu zahleděla. Tady vidíme Jiřího Říhu, který se vlevo vytahuje hodně vysoko na hráče, tam zůstal úplně sám. Musil, který už nemohl nic dělat, protože jedno hráče měl před sebou, druhého za sebou, nedokázal tak rychle zareagovat. Myslím, že tam chyběl právě Jiří Říha, který vyklekával tu střelu, která směřovala na Mrázka. On měl zůstat trochu stažený a měl se tam přeci jen spíš vytáhnout jeden z útočníků, nebo stáhnout jeden z útočníků, ale to se dobře radí. Už se to dělá v té rychlosti, kdy kotouč jde zleva doprava a všichni hráči sledují kotouč, tak najít si to správně.
škola. A zase dobře forčekujeme, teď obrovská šance a... Vyrovnáno, Hertl zachytil americkou rozehrávku a dává na 2-2. Skvěle! Obrovská chyba na straně Spojených států, Hertl toho nádherně využil a vykoupal Kemba. Všichni čekali, že nahraje doprava. Na svého spoluhráče tady uvidíme Kembla, který nahrál obránci, ten za zmatku a dal to přímo na prostředek na Hertla, ten se řítil na branku. Skvělá backendová klička a střela pod tu horní tyč a žijeme dál, už jsme o tom hovořili. Obrana Spojených států nepracuje tak, jak by měla tahle chyba. Merila je stojí za tím vedení a Hertl má oprávněnou radost. Super. Tajnen. Ano, to byl Tajnen. Mrázek rychle musí ke své levé tyči a stihl to před cukrem. Skvělý zákrok. Blendeny. Tajnen. Merrill, který už vystřídal místo Blendeninga, takokrát cukrově rána selhala. A tuky ve střední třetině, ale... A teď musíme zpátky, rozjíždí se Archibald. Má rychlost a byl faulován, tohle bude trestné střílení. Aj. Trochu jsem předjímal rozhodnutí rozhodčího, ale bohužel v tomhle případě asi neměl hlavní arbitr moc na výběr. Zlíha nestačil. Nestačil a třetí zápas, druhý nájezd. Doufejme, že Mrázek je v obvyklé formě, ale tady to Zlíha zasáhl hodně špatně, nestačil vůbec se otočit do brusle, tak skočil, udělal maximum pro to, aby přerušil tu jeho jízdu. To se mu povedlo, ale tady jsme viděli, že vůbec nezasáhl kotu, zasáhl nohy. No a když Archibald dostane novou šanci, je to docela paradox, i proti Kanadě to byl Zlíha, který zavinil trestné střílení. Tak tedy Josh Archibald proti Petru Mrázkovi, student univerzity v Nebrasce. Teď odechový čas. No, tam se taktizuje s nájezdem. Oddechový čas si vybírá trenér Dean Blaise. Tak přiznám se, že v tuhle chvíli si nejsem úplně jist, jak to je spravedlý, jestli se před oddechový, jestli před trestný střelení smí vybrat oddechový čas. Já si osobně myslím, to tak není. Helmut zmizel, ten oddechový čas zmizel. Archibald samozřejmě jako hráč, který byl v šanci, musí provádět trestné střílení. Výtečně, Mrázek! Výtečně! Říkám v obvyklé formě, protože Mrázek si na nájezdy věří a bylo to znát. I to gesto, které bylo po tom nájezdu, ta obrovská radost, bylo jasné. Archibald zkusil rychlou kličku do backendu, ta se mu nepovedla, Mrázek tam měl nohu, ale dokázal ještě hokejkou zareagovat, dokázal rozhodit to zakončení a proto nedokázal Archibald zvednout ten kotouč po tu horní tyč a radost na naší střídačce musela v zápětí přijít. A Petr Mrázek si se znovu tlačí brance a znovu hledají skulinky, teď tam Brickley se ještě natahoval po puku, sekáče dopředu. Zkusí to individuálně, backhand seká, gól, 3-2! Petr Holík se dokázal prosadit, ale tuhle akci vypracoval Jiří Sekáč. Neuvěřitelná akce, Staru. Kotouč do backhandu dokázal se dostat na 8 hřiště, vystřelit backhandem. Mrázek má neskutečnou radost, protože on pomohl tím nájezdem, že se hrálo dál, tak jeho dík. Nebo hráči okamžitě mu děkují za to, že udržel ve hře. Tady uvidíme tu situaci. Po levém křídle se hrnul do útočné třetiny. Klička na střed. Střela backhandem a Holíková dorážka, fantastické zakončení, cit pro tu kličku, Sekáč to udělal fantasticky, Holík reagoval velice rychle, Američani budou mít velké problémy v závěru tohle zápasu, ta radost na straně našeho výběru je naprosto zřejmá a jasná, protože nám to otevírá dveře k postupu a tohle šampionátu dál. Petr Holík se tam dokázal prosadit přes obránce, který je o 30 cm vyšší. Ale to bylo centimetry ani kilogramy nehrály, ale šikovně. Tady házuje do středního pásma. Ještě Uher. Filipy se vrhl za pukem a vybojoval ho na druhé straně Mánovska. Filipy zkusil zakončit sám mezi betony. Kembla, ale tentokrát ta mezírka nebyla. Konačil za branku, měl jsem možná natlačit do brány. Ale Nosek, Filipy, obrovský gól!
Je to 4-2! Je to 4-2! Tomáš Filip vydává druhou branku v dnešním utkání a Petr Mrázek jede slavit, protože teď už je český tým blízko k postupu do čtvrtfinále. 2 minuty 44 před koncem, poměr střel 52-23 pro Spojené státy, ale český výběr vede 4-2 po fantastické akci. Nejdřív Filipy zakončil léto za branku, ale rozehrávka Spojených států byla hodně chybná. Nosek předložil ten kotou učinou, Filipy mu ten se do toho opřel, vymetl víko, kam by se pavučina ani pavouk nevešel, a pokud ano, tak má přeražené rohy. Tak. Tohle je nádhera a tohle je zápas, který udělal tento muž, ale musím říct, že za poslední 3 roky nejlepší utkání české dvacítky, které jsem viděl. Směr pro svoji budoucnost, ale musím říct, že zatím na tomhle turnaji něco se předvádí a teď ukázal fatální chybu. Tak. Američané skutečně se 6 brusaři v útočném pásmu. Mluví o všechno. Teď to zkouší! Fantasticky, Petr Mrázek a ten kotouč půjde do brankoviště, ale nikoliv do branky. Škoda! To by byla nádherná odměna pro Petra Mrázka. Tak říkal jsem, že Petr Mrázek nemůže sám dávat góly, ale ukázal, že může. To by byla korunovace jeho výkonu. Celá hala stojí, přestože odchytal 53 střel. Tak ještě se pokusil dát branku a celá hala mu za to tleská. Ale zatím pokračuje tedy americká hra bez brankaře. Hodně teď musel odehrát tu dronu a tam se snažil držet Američany. Zíha zastavil tu rozehrávku a vyhodil do středního pásma, to je důležité. Maril. Američané jsou nepřesní a to je šance pro český tým. Zase vedle, škoda. Tady už by se mohlo trefovat, ještě to také zkoušel, jeho strana zblokovaná. Předtím střílel, přibyl. Ale tohle už by měla být těsná branka, Holík. Potvrzuje český postup do čtvrtfinále, český tým konečně prolomil to, co ho pronásledovalo na světových šampionátech v téhle věkové kategorii v posledních sezónách. Konečně se dostává mimo boj o záchranu a bude bojovat o medaile. 7 let už čeká česká dvacítka na medailový úspěch. V tuhle chvíli je jasné, že tenhle výběr velkým přispěním Petra Mrázka bude hrát čtvrtfinále. To byla korunovace toho výkonu. Znovu chyba v rozehrávce, Holík si na to skvěle najel a už si pohrál s kotoučem, dal ho do té odkryté branky. Mrázek má obrovskou radost, ale musíme si přiznat, že nebýt tohohle muže, tak jsme se takhle daleko nedostali a v tuto chvíli asi vidíme novou hvězdu tohohle šampionátu. Mrázek podržel kotouč, no, teď ještě pozor na frustrované Američany, aby tam nedošlo k nějakému zranění nebo k nějaké bitce, která by třeba vypustila ve vyšší trest a třeba i suspendaci na další utkání, to by český tým rozhodně nepotřeboval. To by nebylo úplně ideální. Tady vidíme dalšího dvojnásobného střelce. Celestrovský zápas s Finy tak má úplně jinou motivaci, než jsme původně čekali. Bude to boj o lepší výkonní pozici ve čtvrtfinále a to může být hodně důležité, protože ze druhé skupiny se dá očekávat postup Švédů Rusů z prvního druhého místa a ten třetí postupující soupeř bude přeci jenom přijatelnější, buď Švýcaři nebo Slováci. Slováci, ano. Jít z druhé pozice by bylo lepší než ze třetí. 43,5 sekundy do konce utkání. V tuhle chvíli už Američané nemají jak zvrátit vývoj. A musím říct, že pro Američany to bude trpký šampionát, protože první zápas proti Dánům zvládli téměř v suchém tričku, jenomže potom 4-1 odfinuli. Teď zatím 5-2 od českého týmu. No, myslím, že to bude hodně trpké. Ale mohou si za to opravdu sami naši. Jenom nachytali jejich hru v plenkách. Oni opravdu špatně rozehrávali. Hráli takový hokej, který jenom byl hodně jednoduchý, tak nic. Teď pozor na velkou šanci a Petr Mrázek si připisuje i proti Bjuksnerovi
zákrok, který už nebyl tak důležitý jako ty předchozí. I kdyby Bux tak dal gol, už by se na české vítězství asi nic nezměnilo. Teď by měli hráči pomoci Vráskovi. A také tak činí. Tenhle zápas už se jenom dohrává posledních 5 sekund a český tým poráží Spojené státy americké 5-2. Američané, kteří na posledních dvou šampionátech vybojovali zlato a bronz, tým, který v podobném složení, ve kterém hraje v Edmontonu, vybojoval zlaté medaile na mistrovství světa do 18 let, teď odchází jako poražen a na tomhle šampionátu už na Američany zbývá pouze boj o záchranu. Budou hrát ještě proti Kanadě, ale i kdyby uspěli, i kdyby porazili Kanadu, už se do čtvrtfinále dostat nemohou, protože jak český výběr, tak Finsko by v případě stejného bodového zisku měli lepší vzájemný zápas a tím pádem vyšli na úkor Američanů dál. Je to obrovský úspěch a radost je oprávněná, protože nikdo nemohl čekat, že by český výběr porazil Spojené státy a nám se to podařilo. Tak, já si myslím, že teď všichni čeští hokejoví fanoušci musí skloňovat jméno Petra Mrázka ve všech pádech, protože byl to Petr Mrázek, který dokázal tenhle zápas chytat. Bez Petra Mrázka by se v tomhle utkání český tým asi nemohl měřit s Američany. Petru Mrázkovi děčíme za hodně. Teď si myslím, že vyhlásí Petra Mrázka a tak bychom mohli pokračovat z kouzly češtiny. Škoda, simply clever. Tak smutný byl Arnold. Přichází pro cenu pro nejlepšího hráče. Já myslím, že na straně českého výběru by tenhle pásek dnes neměl patřit nikomu jinému než Petru Mrázkovi. Po druhé na tomhle turnaji. Petr Holík dostává přednost, protože ještě trofej nedostal. Ale slyšíte sami reakci diváků, ne že by neměli rádi Petra Holíka, ale Petr Mrázek. To byl hrdina zápasu. Bez Petra Holíka, který dal dva góly, by to nešlo. Nešlo by to bez Filipa, který dal dva góly, nešlo by to bez nikoho ze sestavy, která dnes bojovala na ledě od Jiřího Říhy až po Tomáše Hypu, když to vezmu po číslech. A teď si můžeme už poslechnout jenom hymnu a mít radost, že i v juniorské kategorii jsme uspěli a všichni škarohlídi, kteří schazují jak trenéry v České republice, že nedokáží vychovat hráče, tak chci připomenout, že Holík hraje v České lize, Hertl hraje v České lize, 3 góly z 5. Hokejisté než zpěváci, ale tohle je čistá radost a já musím říct, že český realizační tým Miroslav Přenost, Jiří Fischer, Jiří Juřík, ti všichni teď mohou být moc a moc spokojeni, český hokej potřebuje úspěchy, David Musil. To, co zažil v seniorské reprezentaci bronzovou medaili, zlatou medaili, tak to samé bychom potřebovali v juniorech, aby opravdu da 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 da.